Dobrý den, vítám vás u Linuxu pro začátečníky a dneska zase si budeme něco povídat. Tentokrát se chci zaměřit na to, proč vlastně Linux nepoužívat, protože chci to tu mít trošku vyrovnanější a pořád tady propaguju, že Linux je super a tak dále, ale přeci jen všechno má své problémy, je Linux. A tedy dnes se zaměříme na podle mě asi zásadní problémy, které Linux má, nebo které tam můžeme najít, co by lidem mohlo vadit a tak dále. A rozdělil jsem si to asi tak do tří kategorií, a tedy vrhneme se na první. To je strach z neznáma a neochota učit se novým věcem. První tedy začneme tím strachem z neznáma. Strach z neznáma je typický lidský strach, který lidé využívají a mají ho vlastně pořád permanentně. Je to něco přirozeného, daného pro člověka. Je to naprosto normální. Každý má strach z neznámých lidí, neznámých věcí, neznámých míst. Někde, kde to ještě nezná, dává si pozor a tak dále. A dokonce se tímto věcem snaží vyhýbat. Je to to samé, když se snaží vyhýbat nebezpečným situacím, i když někdy toto vyhýbání může být i jaksi kontraproduktivní pro daného člověka, anebo může to být i vlastně nevýhoda, hrozně negativní, když si to člověk umí skorigovat i jaksi intelektuálně a zhodnotit opravdu ty rizika, protože pokud neumíte zhodnotit ty rizika, tak možná se zachováte nějak, jak byste se ani nemuseli zachovat. A to se vztahuje i na Linux. A lidé se prostě bojí, je to něco neznámého, něco, co ještě neviděli a nevidí, co mají od toho čekat a tak dále. Ale právě proto tu mám právě Linux pro začátečníky, abych jim ukázal, že to není nic jako strašného, neznámého, že v Linuxu normálně máte plochu, máte tam ikonky, máte všechno, nemusíte se něčeho bát. Tím se snažím svými videí právě odbourat ten strach z toho neznámého, známa, který by dotyční lidé mohli mít. Zároveň je tu právě ten strach z neznáma i pramení z toho, že se lidé bojí, že udělají něco špatně, že něco pokazí. Je to takové to typické, jakože ale co když tady někdy klepnu a celé to úplně rozbiju, počítač nejmi exploduje a tak dále, znáte to zejména u starých lidí, kteří se jako bojí kliknout na nějakou ikonku a raději se vás tisíckrát zeptají, anebo chtějí, ať to uděláte raději za ně, než aby oni si klepli na tu ikonku, protože se bojí, že se něco stane, že se něco zkazí, že se to celé rozbije a tak dále, je strach, že nebudu vědět, co mám dělat. Nejen to, že něco pokazím, ale vůbec nebudu vědět, nebudu se orientovat, budu jak v lese někde ztracený. Já třeba jsem říkal jednomu člověku, jo, však v pohodě, Linux je v pohodě, jsou i distribuce pro takové začátečníky, třeba takový bych ti doporučil Linux Mint z prostředí Cinnamon. A on už jako říká, počkej, ty jsi říká Linux Mint a já říkám, no a s prostředím Cinnamon. Jako a teď už jsem jako viděl, jako pomalu začínám jako ztrácet, protože najednou se pak jako ukázalo, že Linux má i jako více prostředí, že i Linux Mint nemá jen Cinnamon, ale že má i Mate a ještě asi něco XVC určitě má, myslím, že i kde jsem viděl variantu a člověk se už jako bojí a teď jakou variantu si mám vybrat. Já říkám Cinnamon, ale už je to prostě takový jakože, jako počkej, už to vypadá jako tak jako nebezpečně, už jak jsem řekl, že Linux Mint a prostředí Cinnamon, tak už jsem viděl, jak se úplně jako ztrácí a jak se už ztrácím a jak si už říká jakože a to asi už je moc složité na mě, už asi ten Linux ne, už je to moc složité, už je tam něco jiného než v jako prostředí. Hodně lidí právě když si nadává, že u Linuxu je spoustu distribucí a spoustu prostředí a spoustu věcí a je to hodně a lidé jsou zmatení a tak, tak to celé právě vychází z toho strachu, z toho, že se udělá něco špatně, z toho, že tomu nebudou rozumět. A to celé to vychází. Ona to není kritika Linuxu jako takového, protože pro nás třeba, co Linux používáme, já osobně už nemám na žádném svém počítači nikde Windows, všude mám jen Linux, takže
Takže dokáži ocenit to, že mám na výběr, že si můžu vybrat, co chci, jak chci, udělat si to, jak chci, ale když si chcete něco mít tu možnost, tak musí, a nám se to líbí, že jo, nám uživatelům Linuxu se to líbí, jakože máme možnost, že nejsme jako v nějaké totalitě, ale lidé, co jsou právě zvyklí na totalitu, tak jsou rádi, že si nemusí jako vybírat. Když žijete ve světě Apple a když žijete ve světě Windowsu, tak to je v podstatě totalita. Tam máte jedno operační systém, jedno prostředí, jeden správce souborů a tak dále a tak dále. Prostě je to tam, máte tam jenom jednou, nemůžete si vybrat, ale lidi jako nezajímá, co to vůbec je jako nějaký správce souborů, co to má jako znamenat. Je to nezajímá, oni chtějí, ať je to prostě nainstalují a je to. Ale když si nainstalujete Ubuntu, Linux, Mina, tak je to, že to nainstalujete a máte to. Ale i přes tuto možnost minimálně to vidí, že je tu spoustu distribucí a teď neví, jako, co si mají vybrat. Takže to, co je vlastně obrovská výhoda Linuxu, může být pro některé lidi prostě něco neschůdného, něco, z čeho mají strach. Václav Havel říkal, a teď tu nechci moc zavánět, aby to tu nějak zavánělo politikou, na to mám úplně jiné kanály, abych řešil politiku, ale on říkal kdysi jednu věc po pádu právě režimu minulého, a to je, že říkal, že když přišla ta svoboda z té totality, tak najednou lidé si jako mohli vybrat spoustu věcí, ale tím, že si mohli vybrat spoustu věcí, tak byli dezorientováni a teď jako měli spoustu možností a najednou jim přišlo, že celý svět je takový jako zmatený a najednou mu nerozumí a ten nevědí, co mají dělat, co si mají přesně vybrat, aby to bylo správné a tak dále a tak dále. A tak by se nejradši pak zase vrátili k totality, kde si nemusí vybírat a je všechno dané. Takže něco takového, prostě když jdete z Windows nebo Macu, tak prostě jdete ze světa totality do světa svobody, kde vás tam ta svoboda může přijít až zmatená a chaotická, budete mít strach, ale to je prostě z přechodu z totality do svobodného světa. Ale samozřejmě pro klasického člověka je to nevýhoda, víceméně, že si musí vybrat. Je to smutné, že svoboda je víceméně nevýhoda, ale je to tak. A teď se vrátíme ještě k té v podstatě lenosti, nebo spíš neochotě, nechci říct ani tak lenosti, ale spíš jako neochotě učit se novým věcem. Což je to, že máte někde nějakou ikonku, ale tato ikonka je trošku někde jinde posunutá, než je třeba posunutá ve Windows. Ty nabídky tam jsou trošku jiné, než v nějakém softwaru ve Windows a zase lidé se najednou zjistí, že to musí dělat trošku nějak jinak, protože to není 100% Windows, není to kopie jedna ku jedné, není to Windows. Linux není Windows zadarmo. A to je právě takový jako trošku problém u lidí, kteří to třeba tak nějak moc nechápou, anebo chtějí mít opravdu jenom ten Windows. Pokud vám vyhovuje Windows, tak není důvod přicházet podle mě zase na Linux, pokud to chcete mít 100% jak je to ve Windows. Na druhou stranu jsme si říkali, že je to nějaký strach z neznáma a tak dále a tak dále. Trošku bych z toho vinil i školy, které vlastně lidem neukazují, jak mají používat počítač, ale ukazují jim, jak používat produkty a taky jim ukážou, když klepnete na tady k tu záložku, tak se vám ukáže tady k to a tam musíte klepnout zase přesně na to. Oni vědí prostě klepnu tam, klepnu tam, klepnu tam a jak už se někde něco posune o kousek, tak už jsou lidé zmatení, protože oni umí používat ten daný produkt ještě v té dané verzi. Samozřejmě, když mají Windows, tak třeba se jim Office třeba jednou brutálně změnili, což mělo za následek díky takovému tomu přístupu, že se učí pracovat s produkty a ne s počítačem. Mělo za následek, že každý si jako nadával, jak jsou hrozné ty nové Office, že se v tom neorientují a že je to úplný bordel a nic tam nenajdou a tak dále a tak dále. Což na jednu stranu může být pravda, na druhou stranu to hodně bylo způsobeno právě tím, že uživatelé chtěli to dělat jak doposud. Měli prostě naučené, že klepnou na dané místa a stane se nějaká věc. Tedy nezajímalo je, jak to funguje a tak dále, jakým způsobem, protože když se učíte používat
počítač, abyste uměli používat počítač, tak se třeba naučíte pracovat s textovým editorem, což ve výsledku znamená, že umíte pracovat se všemi textovými editory. Tady jde jenom o to, že když umíte to všeobecné, tak vám nějakou dobu sice trvá se naučit pracovat s konkrétním editorem, ať je to LibreOffice Writer, ať je to Word od MS Office, ale trvá vám to tak pár dní, maximálně týden a pak už to umíte plně používat. Zatímco když umíte používat jenom produkt, tak třeba umíte používat ten MS Office Word a hned sednete k počítači a hned už od první minuty ho umíte používat. Prostě jedete hned, nemusíte se to učit nějaký týden nebo nějaké 3 dny nebo nějakou dobu, než si na to zvyknete. Ale když si sednete úplně k jinému textovému editoru, třeba LibreOffice Writer, tak najednou jste úplně zmatení a teď jako nevíte nebo tak a přitom LibreOffice Writer je hodně podobný MS Office Word, ale už se vám to hrozně nelíbí a máte s tím mnohem větší problém se s tím naučit, než člověk, který umí prostě používat jenom textový editor. Takže jde o to, jakým způsobem na to chcete jít. Podle mě je lepší se učit právě, jak funguje počítač, tak umět používat programy na počítači nebo umět používat všeobecně počítač a neučit se používat produkty. Takže za to bych trošku zhejtoval spíš školství asi, že lidi neumí používat počítač a učí je používat produkty Microsoftu. Že jo? A teď jdeme k druhé kategorii. A to jsou hry a některé programy, které nejsou dostupné pro Linux a zároveň bych se rád zmínil o kreknutých hrách a programech. První věc je, že je fakt, že nenajdete všechny hry, které by jeli na Linux. Nenajdete všechny programy, které by jeli na Linux. Spoustu věcí se dá vyřešit. Buď nějakou open source alternativou, co se týče těch programů. Ovšem, pokud chcete používat open source alternativu, nebo nějakou svobodnou alternativu, nebo nemusí být ani svobodná, ale nějaká alternativa, kde je podpora Linuxu. Takže dá se tímto způsobem, a nebo můžete používat Vine. Na tom se dá taky rozjet spoustu věcí, například Adobe Photoshop se dá používat ve verzi 6, myslím, tak ten tam by měl frčet jako v pohodě, ale ne všechno funguje tak ideálně přes Vine a jsou věci, které ani přes Vine nemusí fungovat a zde pak nastává ten problém, že ani nefungují ty programy přes Vine. Co se týče her, tam zase Vine, tentokrát už testuje právě Steam svůj Proton, což je v podstatě Vine, ale produkovaný Valve a plus na tom začíná dělat různé vychytávky tam přidávat, které třeba v klasickém Vineu nejsou, ale byly v nějakých jiných verzích Vineu, nějakých odnožích Ford. Jak se to jmenuje? Teď jsem to úplně zapomněl, jak se jmenuje ten program. Existuje jeden komerční crossover cross, fakt nevím, mi to vypadlo z hlavy. Zkrátka a dobře, má tam různé implementace nějakých novinek, které třeba nejsou v tom původním Vineu. Plus, jak se zdá, tak bude i testovat různé hry, jestli tam to jde, takže můžeme čekat možná, že tam jako skrytě pod kapotou bude mít něco, jako jsou profily třeba v Play on Linux, tak něco takového můžeme čekat. Každopádně zatím je to spíš takový testovací, ale je tu ta možnost, co se týče her nativních, tak tam se to pořád také zlepšuje, takže tam je to v pohodě, zase bych tam neviděl žádný problém, ale pokud jste hardcore hráči, kteří opravdu jako potřebují ty všechny hry, co jsou prostě pro Windows, tak je prostě rozjet a tak dále, tak opravdu Linux asi není pro vás. Nebo si pořiďte konzoli a na počítači mějte Linux, nebo na notebooku mějte Linux třeba. Na notebooku snad moc lidí nehraje, doufám. Ale jsou jako herní notebooky, někdo hraje i na notebooku spoustu her, ale já třeba používám na hraní spíš desktop a na notebooku nemám vůbec žádné hry, tam používám na všechno jiné notebooky, ne na hry. Takže dá se to nějak vyřešit, ale samozřejmě, pokud jste hardcore hráč,
pravda, Linux není pro vás. Prostě není. Směřte se s tím, není. A co se týče programů, jak říkám, některé tam jsou, jdou i na nějaké třeba komerční, které podporují Linux, ale zase ne všechno ideálně nejde. Nejde úplně všechno 100%, takže tak, není to opravdu, pokud chcete něco úplně typického, nějaký konkrétní produkt, který chcete používat a aby vám měl úplně 100% a není alternativa v Linuxu, nejde to rozjet přes Wine, nic takového. Jasné, že asi si nebudete držet Linux, když ho nějak životně potřebujete, tento program, že jo. A další zajímavou věcí, což mi napsal jeden člověk, je to, že na Linuxu nejdou kreklé hry a kreklé programy. Jako pirázím argumentovat je sice pěkné, ale pořád argumentujete v podstatě trestným činem, který opravdu je trestný. U nás se nesmí pirátit programy, tedy ani hry. To je u nás trestný čin za prvé, takže když říkáte na YouTube, že spirátíte programy, hry, tak přiznáváte se k trestnému činu, já nevím, co k tomu říci. Ale na druhou stranu je pravda, že tato věc, i když je trestná, tak je prostě hrozně častá. A ona je tak častá a tak běžná, že už to někteří lidi snad ani neberou, že by to měl být jako nějaký trestný čin nebo něco takového, a právě proto mluví o tom veřejně, klidně i v komentářích, a tváří se jako, že je to úplně v pohodě a normální a skoro nemají strach, že by se něco jim mohlo stát, i když dělají něco nezákonného. Takže je jasné, že pirátství je celkem rozšířené a i to bude hrát roli v důvodech, proč mít nějaký operační systém nebo ne. A je pravda, že na Linuxu prostě to pirátství v podstatě není. V podstatě se nepirátí na Linuxu. Takže jako nepirátí se programy, chci říct si, programy a hry. Takže tam je to takové, že i to tam hraje roli, a pokud opravdu chcete mít kreklé hry, kreklé programy, asi Linux nebude to pravé. A Linux je taková zajímavá věc, on je sice zadarmo, hodně programů tam má zadarmo a budete to mít všechno legální a tak dále. Ale Linuxoví uživatelé, co se týče různých statistik, se ukazuje, že nejsou tak jako šetřilci a jsou ochotní za různé programy nebo služby i platit nebo podporovat něco, nějaký program, nějaký open source program, nějaké hry na Kickstarteru, třeba nějaké zajímavé projekty, které jsou určeny pro Linux, jsou ochotní koupit na Humble Bundle, je to tam tuším, tak tam se mnohdy ukazuje, že ti, co mají Linux, tak jsou ochotní za hry zaplatit mnohem víc než ti, co mají Windows, takže jde vidět, že opravdu jsou ochotní uživatelé Linuxu platit, a možná je to i tím, že si uvědomí, že ti vývojáři musí z něčeho žít, že ano. Hodně lidí říká, že lidé používají Linux, protože je zadarmo, protože oni nechtějí za nic platit, protože jsou tam programy zadarmo, oni nechtějí za nic platit, ale v realitě to vidím spíš naopak, když se podívám, nebo když mluvím s nějakými uživateli Linuxu a uživateli Windowsu, většinou když mluvím s uživateli Windowsu, tak je to takové, že uživatel Windowsu mi řekne, že má spoustu věcí pálených, spoustu proprietárního softwaru, který stojí hromadu prachu, ale má je pálené, nemá nic, nemá to legálně koupené, všechno má pálené. A nedej bože, když někdo má dokonce i Windows spálený, většinou uživatelů má už předinstalovaný, že si koupí nějaký třeba notebook a má tam už předinstalovaný Windows, tak díky tomu mnohdy nemá pálenou verzi, jenom díky tomu. A někdy je třeba Windows to, ta jediná věc koupená, jediný kus softwaru, který má v tom PC koupený. Takže je to takový, uživatelé Linuxu sice mají software zadarmo, mají v podstatě operační systém zadarmo, ale na druhou stranu jsou pak ochotni přispět něco vývojářům, jsou ochotni koupit si hry na Steamu, a je to takový jakože
praxe ukazuje spíš, že uživatelé Linuxu jsou mnohem více ochotní podpořit vývojáře než uživatelé Windows. Ale je pravda, že na uživatelích Windows se může lépe vydělávat jenom proto, že pořád je tam nějaké to procento, které opravdu ty programy kupuje a neprátí, a Windows má dominantní postavení, co se týče operačních systémů, takže to pak vypadá, že uživatelé Windowsu taky kupují hodně jako hry, programy a tak dále, protože jich je prostě hromada. Ale otázka je, jaké procento z té hromady je opravdu ochotné zaplatit a jaké procento třeba lidí, co mají Linux, jsou ochotní zaplatit. A tam už bych si, podle mě, uživatelé Linuxu jsou mnohem ochotnější platit za dobrou podporu třeba nebo něco takového. Takže závěrem. Pokud chcete kreklé hry, kreklé programy, proprietární asi Linux moc nebude pro vás. A poslední je třetí kategorie a ta je o hardwareu. Přiznejme si to na rovinu. Mnohé ovladače jsou prostě zastaralé nebo osekané. Nejsou tak dobré jako ty Windows ovladače, zejména třeba co se týče grafických karet. Ano, máme tu proprietární ovladače od Nvidia, která dělá i ovladače pro Windows. Ale to, co je v ovladačích pro Windows, často schází v ovladačích pro Linux a objeví se tam mnohem později. Nebo tu máme AMD. To je super, že vydává celkem open source ovladače, tam se jako dost snaží v poslední době to zlepšit, ale byly doby, kdy AMD mělo fakt na houby ovladače, co si budeme povídat. Mělo tak strašně na houby ovladače, že i někteří lidé, kteří portovali hry z Windowsu na Linux, tak dělali podporu jenom pro počítače, které měly karty od Nvidia grafiky. Jinak pro AMD nechtěli dělat žádnou podporu nebo něco takového a říká, že na tom to pojede, protože ty ovladače stály opravdu za houby. Ale později AMD trošku, dejme tomu, restartovala vývoj a napsala je tak nějak jako, že od znovu. Dalo by se říci, hodně zapracovala prostě nová generace ovladačů a najednou se zdá, že i tyto ovladače už jsou celkem i v pohodě, protože můžeme vidět, že teď už vývojáři her nemají takový moc velký problém podporovat hry i pro AMD grafické karty. Ale to jsou nové ovladače, které třeba před nějakou dobou ještě ani nebyly. A teď je to jako nové, OK, teď už je to tak nějak jako už mnohem lepší. Ale co se týče různých feature a tak prostě tam je to horší s těmi ovladači. I když co se týče nějakého vývoje, tak pořád tam jde vidět období, kdy třeba Nvidia, tak tam mnohem víc třeba pracuje na ovladačích pro Linux, protože jim třeba Linus ukáže fuck you a oni se najednou proberou, tak začnou kvůli tomu něco dělat, pak to zase jako zase začnou usínat postupně a tak dále, tak nějak postně, jak se jim to hodí. A takže je to takový, někdy na ně zatlačí Valve samozřejmě, takže je to takový nějaký. Co se týče jinak ovladačů pro různá zařízení, víme, že když máte Linux, tak musíte vybírat zařízení podle toho, jaký máte operační systém. Tedy musíte se koukat na hlavně periférie, co se týče periférií, musíte se koukat na periférie, o kterých víte, že jedou i na Linuxu. Linux má mnohé ovladače a mnohé věci na něm fungují, ale jsou věci, které na něm nefungují. A tak se vám může stát, že si koupíte hardware, zapojíte USB do počítače a nic se neděje. Většinou by se něco mělo dít, protože tím, že Linux má v jádře ovladače, tak většinou jsou automaticky připravené, nemusíte nic instalovat, je to hrozně pohodlný, prostě jenom zapojíte nově koupenou věc a už všechno funguje na 100%. Ale když tam ty ovladače v tom Linuxu nejsou, tak už to není tak jako jednoduchý, jak byste chtěli. A pokud nenajde nějakého fanouška, který to má taky a najednou zjistil, že mu to nejde, tak začal sám psát své ovladače na
danou periferii a třeba kód najdete na GitHubu k něčemu, tak pokud se něco takového nestane, tak prostě máte smůlu a tu danou věc nerozjedete. Je to pro někoho možná otravní se koukat, jestli to jede pro Linux nebo to nejde, a zase to omezuje ten hardware, který si můžete koupit nebo nemůžete koupit. Je to otravný, ale je to potřeba. Co však je ovšem největší problém, je přechod na Linux, když už ty nějaké zařízení máte, že ano. Všechny vám jdou ve Windowsu, pak nainstalujete Linux a najednou zjistíte, že některé zařízení z nich prostě tam nejde. Takže zde vlastně platí to, že buď mít dva operační systémy, a když chcete používat to zařízení, tak prostě jít do Windowsu a vyřešit to, nebo se na to úplně vykašlat a třeba si ani ten Linux nenainstalovat, což by byla možná tak trošku škoda. Možná stačí jen počkat, až vám to zařízení časem umře, protože nikdo přeci nechce, když má kus hardwareu, tak ho vyhazovat jenom kvůli tomu, že si přeinstaloval systém, že jo? Takže prostě jen počkat, až jednou odejde, tak si řeknete, a teď už nemám důvod používat Windows. Už můžu přejít na Linux, na kterém jsem se do té doby něco naučil. Takže i tohle je jedna z možností, ale ovladač hardwareu tím, že je to malá platforma, oni za to vlastně vývojáři Linuxu nemůžou. Za to můžou ti, co vyrábí ten hardware a co k tomu dodávají ty ovladače. Naopak vývojáři Linuxu nebo komunita je tak super, že i když daný výrobce nenabízí ovladače pro danou periferii nebo daný hardware, tak oni třeba na to něco napíšou, svůj ovladač, dokonce svůj svobodný ovladač, takže ani není proprietární, prostě jen svobodný ovladač. A je to super a jede to a jste mnohem víc šťastnější. To máte bez proprietárních ovladačů a ještě vám to funguje. A někdo si dal tu práci ho napsat. Je super, že máte výběr u grafických karet, jestli chcete svobodné ovladače, které jsou bohužel pomalejší a nevyužívají tak tu kartu, a nebo proprietární ovladače, kde máte pak lepší využití grafické karty a lépe vám to jede a většinou máte to nainstalované kvůli tomu, že hrajete na něčem hry. Pokud na něčem hry nehrajete, tak většinou podle mě ani nemůžete jet klidně na open source ovladačích nebo svobodných ovladačích, chcete. Takže na těch můžete jet, ale když hrajete hry, tak asi ty svobodné ovladače nebudou to pravé, ale jako máte výběr, je super, že máte výběr na Windows, nemáte výběr, tam máte jedné ovladače od výrobce a na nějakou podporu jako svobodných ovladačů vám každý kašle. Kašle vám i na to, když zrovna tento produkt byl podporovaný v XPčkách a třeba v desítkách už není podporovaný. Ten ovladač, když ho nainstalujete, tak vám stejně to zařízení nějak nefunguje, nebo vám to padá, nebo tak, protože desítky prostě nepodporují tak starý hardware. Což se vám u Linuxu tak příliš jako moc nestane, takže zase je to dvojaké, ale pokud máte, abych to uzavřel, pokud máte hardware, který jako životně chcete, životně potřebujete a nechcete ho měnit a tak dále, tak Linux není pro vás. A nebo si prostě počkejte, jakože jak chcete, no. Tak a to by bylo asi všechno. Chtěl jsem tak jako vypíchnout asi ty největší problémy Linuxu, aby to bylo takové jako vyrovnanější. Pokud s něčím nesouhlasíte, klidně mi to napište do komentářů. Pokud vás se ještě napadá nějaký problém, který může Linux mít, tak mi to taky napište dolů do komentářů a můžeme se klidně o tom i pobavit a tak. Tak já se na vás těším zase příště, takže ahoj.